Dnešní dobrodružství vám přináší ceny za nejoblíbenější postavu. Zůstaňte s námi a zjistíte, kdo ukořistí ultimátní výhru. Do prdele. Hodili byste mi to zpátky? Užíváš si skladáníčka, co? No sklepni. Co děláš tam nahoře? Schovávám se před Kainem. Myslím, že jsem ho slyšela mluvit s Bublinkou o domácím dobrodružství a toho se účastnit nechci. Takže se budeš celý den schávat v květináči? Proč ne v pokoji? Kain se rozhodl, že mě bude chodit kontrolovat. Když mu neotevřu, začne před mým pokojem zpívat 7 krásků. Děsí mě to. To jako fakt dělá? To nevím, zeptáme se. Hej, Kejne! Ty zasraný zmrde. Ano, Jaxi? Hele, to je Zubo. Nasr si. Tady jsi. Teď už ne třeba luskání, aby ses mi zjevila. A jsem rád, že tě tu mám. Budeme potřebovat sudé počty, páč dnešní dobrodružství bude týmové dobrodružství. Vidíme se na jevišti za, řekněme, 5,7 minut. Super. Ani se ho nezeptal na to zpívání. No co? Dnešní dobrodružství je docela krátké, a to kvůli cenám za nejoblíbenější postavu. Ale bude to skvělá příležitost ukázat novinářům vaše silné stránky. Přesně tak, Bublinko. Když jsem před pár dny viděl, jak hrajete pálkovanou, napadlo mě, že bychom si měli udělat vlastní sportovní soutěž. A to sice s novými sporty vymyšlenými mou maličkostí. Nebo bychom mohli tentokrát hrát softball normálně? V Kainovi lize máme 400-metrový svislý rohaven, půlený bubákový vejcobol, postranní šašket, oranžový sport, míčoběh, krokoběh, pěhokrok a míčobol. Všechny tyto sporty zajisté. Jo, to tak. Fakt nebudu v týmu tamhle s panem. Zubl, proč neustále jen činíš stížnosti? Nikdy nemám páru, co chceš! K tomu jsme měli tu bednu na návrhy. Jo, já a Zubl jsme říkali několikrát, že máme radši tak klidnější dobrodružství. Fakt tě nebavil ten softball ode mě? Sporty moc nemusím. Promiň. Bedna na návrhy jen kazila mezilidské vztahy. A mně se to nelíbí. Fajn. Doopravdy chceš vědět, co chci? Ale ne. Chci, abych mohla mít se. Ty jo. Tak on to přece jen někdo vytáhnul. Zdravíčko, Zubl. Máš ještě trochu té blbomáčky? O čem jsme to mluvili? Už vím, jak je týmová spolupráce důležitá k úspěchu. To řekni jemu, on je ten, který skoro všechno posere, co jde. Dneska seš v náladě, co? Není hezké si něco takového myslet, jak řekl René. Myslet je hovno vědět. René. Vážně právě řekl ho. Ahoj, jmenuji se René a tvé nevkusné chování se mi opravdu nezdá založené na faktech. Ty jsi fakt udělal týpka jen na tohle? Každopádně je očividné, že mezi vámi panuje nevlídná atmosféra. Takže možná je na čase uspořádat zkoušku důvěry. Do Jacksovy náruče padat nebudu, jestli to myslíš takhle. Neboj se, jde o vzájemnou zkoušku důvěry. Při ní si budete muset důvěřovat, že jeden druhého nezradíte. Toto je soukromá místnost, ze které nejde nic vidět ani slyšet. A tohle je nabitá zbraň. A je. Postava A vezme zbraň do soukromé místnosti a vyprázdní všechnu munici. Poté vyjde a na scénu přijde postava B, jíž bude zbraň předána a ona se pak střelí do hlavy. Je říct, že postava A ji v soukromé místnosti vyprázdnila. Postava A bude také muset důvěřovat, že postava B na ní zbraň nenamíří. Takže všichni budou mít motivaci dodržovat pravidla a důvěřovat si. To zní celkem složitě. Ty vypadáš složitě! Každopádně, Jaxi, co kdyby začal? Co? On? Počkat, co mám dělat? Já jsem nedával pozor. Nebo jo, proč se rovnou nepostřílet? Tady, zbraně, už je mi to putna. Hurá! Počkat, to je vše? Tady jsou zbraně a bavte se? Neřekl jsem, abyste se bavili. Nevím, kam tě míříš.
Tak použij mířidla. Kejne, Fajn! Tak budeme mít zase týmy. Rozdělte se do dvojic, všichni máte 3 životy. Tým, který přežije nejdéle, vyhraje. Šťastný? ani ne. No to už ale není můj problém. Musím naplánovat ceny. Takže vy si teď hezky chvíli budete hrát sami. Máte 5 minut, abyste se rozdělili do týmu. Jakmile to úplně, každej za sebe. Tak pojď, Smutko, jdeš se mnou. Já budu vlastně v týmu ze Zubl. Co? Ne, nebudeš. Na týmových dobrodružstvích jsme byli vždycky spolu. Asi se časy mění, králíčku. Hej, nechceš být se mnou? Ráda bych, ale no, fakt nechci nechávat Kingra s Jacksem. Jo, no, já bych mohla být s Kingrem. Jedno jsme spolu byli a nebylo to tak špatný. Já bych byla... Jo, zapomeň na to. Prostě budu s Jacksem. Počkej. Jak jsi řekla, asi by bylo dobrý mít Kingra a Jackse od sebe. Dokážu se o Jackse postarat, takže se o mě nemusíš bát. Hele, pomny, jestli si někdy budeš potřebovat s někým promluvit nebo s něčím pomoct, jsem tu pro tebe. Wow. Už máš parťáka? Heleme se, koho pak tady máme? Seš si jistá, že mě zvládneš v celý svý kráse? Zažila jsem horší. Hele, Zubl, nemohla bych si tohle u tebe pro dnešek nechat? Já si s tím moc popravdě nevěřím. A taky bych si ráda zastřílela s tou Tomiganou a přitom se šíleně smála. A nechci si ji rozbít, než dostanu tu šanci. Pohlídám ti. Počkat, to se počítalo? Kejne, Co? Jo, teleportoval jsem zbraně náhodně po celém cirkusu. Tak hledejte, pinďové. Musíme najít tu Tomiganu! Počkat, Kejne, chybí mi život. Není čas! Wow. Bude mi velkou ctí vás všechny zavraždit. Bavte se lidi. Ha, seš tak trapná. Aha, malá potvůrko. Tak, vsadím se, že největšími protivníky budou Jax a Zubl. Jsou nejmladší, takže určitě budou mít toho mladistého bojovného ducha. Sakra, furt mi chybí jeden život. Tohle není fér. Něco pro tebe mám. Tady, vem si ho. Počkat, co jsi to udělal? Co to bylo? To je motýlek. Může ti vracet životy. To Kane zmiňoval? Ne, vymyslel jsem si to. Co? Takže, koho chceš zabít jako prvního, Bambulo? Já vlastně nevím, jestli se chci zapojit do zabíjení. Já ti najdu zbraně a ty si můžeš postarat o násilnosti. To zní dobře, ne? Víš, že tohle není skutečný, že jo? Co tím myslíš? Jakože cirkus? V dnešní hře se máme doslova všichni postřílet, tak proč si to kazit nějakýma morálníma zábranama? No, jsou to moji přátelé a nechci jim nějak ubližovat. Dobrá, teď budu upřímný. Proč tě to vůbec zajímá? O neubližování mým kamarádům? Hele, vím, jak se cítíš. Jeden den si ve skutečném světě a děláš strašně důležité věci a pak z ničeho nic je z tebe malej, divnej, kreslený krašpar. Chceš se držet té části, která si furt domýšlí, že je součástí toho světa, ale zamysli se, co ti to dá. Ragatha chce být pořád hodná a přátelská, ale každý dobrodružství pak rozerve. Ať to chceme nebo ne,
jsme jen banda kreslených postaviček. Tak jaký má smysl předstírat, že nejsme? Ale pořád jsme lidi, ne? To jsem si dřív myslel taky. Ale jak jde čas, víc a víc upadneme do nějakých archetypů. Prostě zapadni do soukolí. A jaký je tvůj archetyp, co? Záporák? Hele, já jsem naprosto klíčovej. Zkouším, kam můžu věci dotlačit, dělám z vás blbce a prorážím čtvrtou stěnu. Chceš vědět proč? Páč je to vtipný. Já dělám všechno, páč je to vtipný. Protože já jsem ten vtipnej. Tak ten vtipnej. Jo, Rageta je ta veselá, Gingle je ta smutná, Kinger je ten šílenej, Zubl je ta nabručená a ty seš ta, která na to ještě nepřišla. Všichni jsme prostě jen archetypy. Já jsem to aspoň věděl a mohl jsem si vybrat, kým chci být. Ten vtipnej. Tak kým chceš být ty? Teď je nejlepší šance zkusit něco novýho. Chceš to rozjet? Chceš si konečně vybít ty hromady vzteků a bolesti, který se v tobě za tu dobu nahromadily? Vím, že to tu nesnášíš, tam my všichni. Ale výhodou je, že si můžeš dělat prakticky cokoliv si zamaneš. Třeba koukni, jak držíš tu zbraň. Moc reálný. Povol trochu. Co? Co to sakra? Dneska budu prostě zlá. Co myslíš? No jasně. Jo, ať si radši dají bacha na své kejáky, protože se setkají s hněvem zlovolné pomny. Je to trochu cringe. Fakt po sobě budeme těma zbraněma střílet? No, buď střílej, nebo buď Ragato! Ta je za rohem je odstřelovač. Myslím, že mám Kingera. Jsi si jistá, jsme tady v bezpečí? Parakotoul! Pohni si, Ragato. Vypadá to, že jsme našli krále a hrachovku. Jo. Teda, jo, dostaňme je. Už teď ani nevím, jak se s tím střílí. Hádám, že nebudu moc užitečná před... Ups, to jsem byl já. Vynechal z část. Ha, seš tak hustá. Ragato, víš se! Já beru Ragi, ty bereš Kingera. Dobře, zlobře. Potřebuju zbraň. Ale notá. Jo? Kingre, fakt by se mi hodil jeden z těch motýlů. Čauky mňauky. Já vím přesně, co chceš dělat z pomny. Nebude to fungovat. Ty se snažíš blížit z pomny, aby si ji zkazil. Co? Ne, čekej. Oh, wow, netušila jsem, že to bude fungovat. Oh. Ztratila jsem Kingera, ale už má poslední život. Já ztratil život, ale Kingry už je poslední. A jak ti ho Ragata vůbec sebrala? Ani vlastně nevím. Hej, našla jsem tuhle AK věc. Jestli nenajdeme to Meganou, myslíš, že tohle půjde? Jo. Myslíš, že Jax na mě bude naštvaný za to, že s ním nejsem v týmu? Hele, na něj si teď vykašli. Konec konců je to jen hra. Ale je to Jax. Určitě chce pomstu. A určitě bude bolestivá. Hej, neměla by si na něj neustále myslet, když tu ani není. Jsi člověk, ne jeho hračka. Občas mi to tak nepřipadá. Tyhle masky, části. Někdy přemýšlím, proč to ostatní tohle nemají.
Jen bych... Jak mám mít ráda část sebe, která mě dělá horší než všechny ostatní? Protože existuje? Je to tvoje reálná část. A jediná část, která by tě měla zajímat, je tvoje reálné já. Sebelásku si musíš vybrat, i když to většinou nedává smysl. Není to přirozený, je to cílený. Musela jsi někdy udělat takové rozhodnutí? Promiň. Chtěla. Jasně, že ne. Jsi přece zubl. Ať se stane cokoliv, podržím tě, když ty podržíš mě. Jo. Teď pojďme zabít Pomny a Jackse. Dobře, mám otázku. Co máš s tou kukuřicí? Co s kukuřicí? Proč se bojíš kukuřice? A neříkej, že to tak není. 2krát jsem viděla, jak si sebou cukl, když si zahlíd. Z tohohle se asi nevykroutím. No, já nevím, má to spoustu takových vystouplinek. Vypadá to jak nějaký kokon, nebo tak něco odporný. Já jsem mi z toho šoufl. Zajímavý. To máš nějaký typ trypofobie? Co to je? Strach z malých dírek. Bleh. Dobře. Co třeba granátový jabko? Hnus. Dnes se o tebe dozvídám věcí. Nezapomeň, že tu máme hlavně zabíjet. Furt ale musíme zjistit, kam se ten hejhola přesně zašil. Jsem přímo za vámi, že jo? Tady je. Zadáč. Doufám, že jste připraveni na můj ultra odráživý útok! Oh, hele, světlo. Placák. Jo! To byla hra. Kdo by jen tušil, že má po mně takovou mužku? Dobrodružství, co? Ale hele, i když jsme prohrali, alespoň jsme do toho dali všechno, ne? Jsi v pořádku? Jsi naštvaná, že jsme prohráli? A nebo jsi naštvaná kvůli něčemu jinému? Chceš si o tom promluvit? Myslím, že jsem zklamala Pomny. Stejně jako jsem zklamala Jacksa. Že se moc snažím každému zavděčit a místo toho všechny odstrčím a oni mě začnou nenávidět. No, nemyslím si, že tě tady nikdo nenávidí. Jax, jo! Gangle a Zubl se mnou nikdy nemluví a Pomny nejspíš udělá po dnešku to stejný. Přišla ke mně s tím, že chce být se mnou a já řekla ne. Proč jsem to udělala? Možná jen potřebuješ pauzu. Mám dojem, že na sebe vyvíjíš až moc velký tlak, aby si všem byla k dispozici a když se ti to nedaří, tak se za to obvinuješ. Řekla jsi, že jsi zklamala Pomny? Proč se tak cítíš? Ani nevím. Mám pocit, že každý den se dál a dál odsuzujeme. Jako by mě měla prohlédnutou skrz naskrz a už mi nevěří. Než se nadám, bude úplně jiný člověk. Takový, který mě nechce poblíž. Já to vidím takhle. Vztahy jsou dvoustranné a někdy je čistý nesmysl nést sám celou váhu, když ten druhý není v náladě. Každý s tím bojujeme jinak a někdy se s tím musíme vypořádat sami.
S tím, že víme, že to pro nás vždy bude někdo, když budeme v koncích. Dát někomu prostor neznamená, že na ně kašleme. Sama ani nevím, co chci. Jen bych chtěla všechny být šťastné. A nechci, aby mě lidi nenáviděli. Nenávidíš se? Já se nenáviděl. Nedokázal jsem si pomoct a nenáviděl jsem se za věci, za které jsem se cítil zodpovědný. Myslel jsem, že mi už nic nezbylo, ale pak ses ukázala ty. A můj pohled se změnil. Vždy můžeš projevit svou starost bez toho, aby ses přitom vyčerpala. Musíš prostě dávat pozor jen na sebe. Nechápu to. Hodně často, co říkáš, ani nedává smysl. Ale pak to máš ty chvilky, kde, no nevím. Jak to děláš? Jak to, že jsi to tak dlouho? Asi prostě mám odolnou mysl. Ochotný. Poleta to bude milovat. Jsou pořád za náma? Jste pořád za náma? Jo, jsme furt za váma. Kde jinde bychom byli? Jsou pořád za náma. Dobrá, tohle bude dálka. Budeme muset přidat. Jdeme. Ha! Tady nám nic dobrýho nepadlo. Je čas. Proč přestala střílet? Došly náboje? Proč přestal jsi ty? Nemáš náboje? Pomni, máš nějaký náboje? No, mám jeden v zásobníku a jeden do odstřelovačky, ale bez odstřelovačky. No, kruci. What? Kurva. Fakt se zavřeš do svýho pokoje? Srabe. Daisy, Daisy, give me your answer. Teď vážně budete zpívat tu věc? I'm half crazy for the love of you. It won't be a stylish marriage. I can't afford a carriage, but you look sweet upon the seat of a bicycle built for two. O, počkat, mám klíč od zubly pokoje. Já ji chytím. Počkej, Věř mi, parťáku, já to dám. To je fakt sračka. Au. No, do prdele. Tak to je konec. Uvidíme se na druhé straně.
Co? Dali jsme to. Jsme fakt skvělý tým. No, na druhou stranu, ostatní týmy nebyly nic moc. Jo, pravda. Hádám, že je teď čas na tu část, kde se zradíme. Jasně. Klidně mě zrať. Jen jsem myslel, že to bude vzájemný. Ne, honem, do toho. Popravdě se mi nechce. Trapný, no tak, měl jsem tě za frajerku. Můžeme být vítězové. Jako tým? My nejsme tým, no tak. Jak jakože nejsme? Ano, jsme. Jsi mimo. Nezblížili jsme se náhodou díky tomu, jak jsme chaoticky zlí? Bavil jsem tě, protože mi to připadalo vtipný. Tak budeš střílet nebo ne? Udělala jsem něco špatně? Právě zníš jak Ragatha. Není divu, že nejsme tým. Ne, vedli jsme si dobře. Bavili jsme se, mluvili, ale ty Proč najednou pak váháš? Dělej. Pokud tě teď střelím, budeme potom všem stále přátelé? Nikdy jsme nebyli přátelé. A co to všechno, o čem ses mi svěřil? Jo, řekl jsem ti toho dost, co? Zítra se mi to vrátí, na to se fakt netěším. Ne, takhle to nenechám. Ne, nepodíváš se mi do očí a neřekneš, že to všechno nic neznamenalo, protože já vím, že jo. Ty po mně jedeš? Jo, to chce vidět každej. Heteropár. Proboha, můžeš aspoň tohle brát vážně? Dokážeš vůbec něco brát vážně? Kámo, seš kreslený klaun. Jak tě mám kruci brát vážně? To ty jsi za mnou přišel, ne já za tebou. A teď budeš dělat, že se to nestalo? To máš asi pomotaný. Tak proto ses neukázal na Kaufmově pohřbu? Já nechodím na žádný pohřeby. Jo, jasně, že ne, protože se bojíš. Bojíš se, že bys ukázal pravdový lidský emoce. Bojím se, že se rozbrečím nudou. Nenapadlo ti, že právě tohle je důvod, proč lidi začínají abstrahovat? O můj bože. Ty to na mě fakt chceš hodit. Něco, co dělá úplně každej. Vždyť to ani neznala. Nemáš ani ponětí, jak ci lidi jsou, než abstraktujou. Jsou absolutně nevydržení. Jako vůbec. Ty... Já... Omlouvám se. To určitě. Ty jo. To je fakt trapas. To? Tak co? Střelíš mě nebo ne? Co bys dělal, kdybych zítra abstrahovala? Přešel bych to. A nejspíš na tebe zapomněl. Dobře. Chápu. Ježiš, ty fakt neuneseš vtip, co? Nejseš ten vtipnej. To se asi nepočítá. Hej, co to děláš? Braň se! Šibe ti? Řekla jsem, braň se! Dost! Co je s tebou? Proč ses nebránil? No jasně. Takže když jsem se nebránil, tak to znamená, že se o tebe tajně zajímám? Že jsem jen nějaký nepochopený ubožák, který čeká, až se nad ním někdo slituje? No ne, nejsem. Nezajímáš mě ty, ani nikdo jiný v tomhle cirkusu, v nejmenším. A tečka. Jste mi tu pro zábavu. A já mám radost, když vás všechny vidím trpět. Já jsem ten, co všem ubližuje pro zábavu. Jestli jsem tě vodil za nos, tak je to jen proto, aby tě tohle bolelo ještě víc. Kurva! Do p***či. To je ke mně všechno. Tak prosím, přestaň hledat.
Myslím si, něco bych že... ti... Můžeš ty- mluvit. Popovídáme si potom. Jo, to beru. Dámy a pánové, je čas na ceny za nejoblíbenější postavu. Předtím, než započneme, chtěl bych poděkovat porotě za prověření našich účastníků a zvolení šťastného výherce. Kušujte. Tak jo. Ale co by to bylo za předávání cen bez čestných uznání a podkategorií? Přesně tak, špatné. Na rozdíl od mé show, která je skvělá. Bože, vypadám směšně. A cenu za největšího dlaždiče vyhrává Zubl. Dobrá, přátelé, nastala chvíle, na kterou jste všichni čekali. Cena za nejoblíbenější postavu. Bublinko fanfáru. A vítězem ceny za nejoblíbenější postavu jsem já, lidičky. Počkat, to jsem přečet špatně. Je to René. Myšlenka, že jsi vyhrál ty, nebyla založená na faktech. Teď jsi za hlupáka. Núže dobrá. Teď se jukneme, kolik z nich pro mě hlasovalo.